Je až neuvěřitelné, že už třetím týdnem tu máme téma životních vizí, lásek, plánů a šťastných náhod nebo událostí, které nás mají po dobrém, no ale někdy i po zlém, dotlačit tam, kam patříme. Takže ty náhody a to dění kolem sebe bedlivě sledujeme a bedlivě analyzujeme, tak nějak logikou a rozumem a tím, co nám většinou tento typ událostí v našem životě má říct. Máme tedy bedlivě sledovat to, co se děje, protože nás to v každém případě začíná vést nějakým novým směrem. Nové zítřky se vyznačují absencí toho, čeho jsme se pracně v minulých týdnech zbavovali, takže pozor na nějaké zpětné návyky, které jste odstranili ze života, tak pozor na všechny zlozvyky, které by se zase chtěly hlásit o slovo. Takže cokoliv, co začínáte a pořád to dře, pořád čekáte, až se to zlomí, tak už by se to mělo uvolnit. Svaly by se měly zpevnit, při jídání se začne zajídat, první naučená slovíčka vběhnou do hlavy v praxi na to šup. Něco v tom smyslu. Udržovat svůj směr, svou vizi, případně tomu všemu věnovat čas a myšlenky, a snažit se to dovést k nějakému závěru, pomyslet si, jak to vlastně chceme mít v budoucnosti. To je náš úkol tento týden. Kolem nás by mělo být i dost záchytných bodů, podle kterých poznáme, že jdeme nebo přemýšlíme tím správným směrem. Šťastné události se pak mohou týkat především nových začátků, nenadálých a již nečekaných dobrých náhod. A kdyby to nešlo, poznání máme hledat poznání. Takže pokud se budete točit v kruhu, patrně tam bude nepohoda způsobená tím, že nevím, co chci, protože mi nic nejde. A tady by úlevu mohlo přinést možná až horlivé čtení, hltání, hledání informací, poznávání, rozběhnutí se do světa a rozhlížení se. Prostě zkuste něco, kde co, co vám přinese jako nové impulzy, nové informace. Je velká šance, že v tomhle chaosu nebo takové já vlastně nevím co a nic mi nejde, že v tom padnete na to pravé a uleví se nám, dojde vám to a přijde ten správný nápad. Otevřou se dveře. Tak já jsem velmi zvědavá na ten letošní prázdninový čas, který se nám právě otvírá. A nezapomeňte, kdo máte tu mincičku ve svém komentáři u svého jména, jste členové, tak můžete si napsat pod tuto nahrávku o nějaké dopřesnění tohoto tarotskopu právě pro vás. A já vám v komentáři odepíšu. A nám všem přeju krásný vstup do prázdnin. Mějte se krásně.